A nyní dojde opět předání medailí pro vítěze krajského přeboru staršího dorostu. Pohár předá člen výkonného výboru Moravskoslezského fotbalového svazu pan Jiří Lincer, místopředseda komise mládeže magistr Radim Zajíc a předseda našeho klubu pan Jaroslav Rojacký. A o koho se bude jednat? Huser Martin, Šmíd Marek, Pešat Jakub, Halata Lukáš, Zabudný František, Musil David, Baran Tomáš, Ledvoň Lukáš, Dušík Denis, Kavka Vratislav, Svoboda Martin, Rusina Libor, Walder Oliver, Zajac Jakub a Dobijáš Dominik. Trenéři Žižka Jan a Rozkydal Jaroslav. Blahopřejeme.